Lidi, část 7. Ve službě zdraví. Asi od roku 1950 patří adventisté sedmého dne k nejsledovanějším lidem na světě. Víc než 140 vědeckých časopisů testovalo tisíce adventistů sedmého dne. Jak jsem na to? Proč jim byla věnována taková pozornost? Děkuji vám. Co bylo hlavním důvodem u nich testů? Zjistilo se totiž, že adventistický životní styl dává perspektivu prodlouženého života, a to v průměru o 6 až 8 let. Přičemž zásadně snižuje počet předčasných úmrtí všeho druhu, včetně dvou nejznámějších příčin smrti v západní společnosti srdečních onemocnění a rakoviny. Co je příčinou tohoto zázraku? Moderní věda potvrzuje, že existuje určitý životní styl, který stimuluje lidské zdraví a radikálně snižuje rizika různých onemocnění. Základem tohoto životního stylu je strava, kterou tvoří ovoce, celozrnné potraviny, ořechy, zelenina. Nežádoucí je požívání masa a živočišných tuků. Důležitý je také dostatečný spánek, pohyb na čerstvém vzduchu, dostatečná konzumace vody a zřeknutí se tabáku, alkoholu, zrnkové kávy, ruského čaje a drog. To vše jsou zásady známé právě v církvi adventistů sedmého dne. Vzniká otázka, jak mohla tato poměrně malá a neznámá skupina lidí získat tak úžasné a teprve nedávno vědou potvrzené poznatky již před 120 lety. Dnes víme, že v polovině 19. století se o příčinách nemocí vědělo velmi málo. Poznání skutečných příčin onemocnění bylo tehdy ještě v daleké budoucnosti. Nebyly žádné rentgeny, tomografy ani znalosti o infekci, nebyl žádný aspirin ani antibiotika nebo léky proti alergii. Záškrt, žlutá zimnice, tyfus, cholera, neštovice, to byly běžné nemoci té doby. Malárie, zvaná také střídavá zimnice, byla považována za běžnou nemoc osadníků na západě. Zvláštní byly však způsoby léčení těchto nemocí, takzvané léčebné kůry. Lékaři v úmyslu zmírnit bolesti svých pacientů předepisovali kalomel, chlorid rtutnatý, strychnin, arzen, sanitr, opium, alkohol a tabák. Mnozí lékaři odpírali svým pacientům užívání vody, což považovali za nebezpečné. Zvláštní byly také chirurgické zákroky, které byly prováděny bez narkózy a pomocí korodujících nástrojů.
Noční vzduch byl tehdy považován za nebezpečný. Okna a dveře se ze strachu před nastuzením pevně uzavíraly. Rolety zůstávaly i ve dne staženy, aby nábytek nebo koberce nevybledly. Obyvatelé měst měli málo pohybu a sotva kdy se koupali. Typické hlavní jídlo bylo převážně masité a hodně tučné, často ochucené dráždivým kořením. K jídlu se pil čaj nebo zrnková káva. Většina lidí jedla i velká množství jídla v kteroukoliv denní nebo noční dobu. Používání tabáku bylo velmi rozšířeno a mnohými lékaři dokonce doporučováno jako podpora pro plíce a tabákový kouř doporučován jako léčba bronchitidy. Nikdo nevěnoval pozornost tomu, že vznik mnoha nemocí souvisel s nezdravým jídelníčkem. Adventistický misionář J.N. Andrews tehdy vyjádřil všeobecně zastávaný názor, že nemoci, jimiž lidé trpí, cituji, jsou téměř vždycky mimo naši kontrolu a přicházejí z dopuštění Boží ruky. Souvislosti mezi nemocemi a nezdravou životosprávou málo kdo věnoval pozornost, ale našli se i tací, kteří volali po reformách. Byl to Sylvester Graham, který se stal vůdcem hnutí za ozdravění po roce 1830. Tento muž vybízel k návratu k přírodě a k přírodním léčebným metodám. Doporučoval jednoduchou rostlinnou stravu a zvláště celozrnné výrobky. Jídlo podle jeho doporučení se mělo připravovat pokud možno bez koření a dráždidel odmítal také tabák, ruský čaj a zrnkovou kávu, alkoholické nápoje a léky tehdejší medicíny. Přestože jeho úsilí bylo po léta marné, našli se další, kteří s novou energií pokračovali. Hydroterapie, tedy vodoléčba, led a pára, se staly v Americe populární zásluhou některých lékařů, například Jamesa Jacksona a Russella Trella. Oba vedli vodoléčebné ústavy a propagovali zdravotní reformu a oba měli úzké spojení s průkopníky rostoucí církve adventistů. Zde ve státě New York zřídil roku 1858 doktor James Jackson nad městem Dansville domov na úpatí hory. Byl to tehdy nejúspěšnější vodoléčebný ústav. Jackson zveřejňoval své názory v měsíčníku Zákony života. Bojoval proti drogám, které předepisovali jeho kolegové lékaři a léčil své pacienty přírodními léčebnými prostředky. Zastával názor, že je třeba poslouchat přírodní zákony. Jeho základním učením bylo poslouchat přírodu znamená žít. Věřil, že špatná péče o tělo škodí také morální síle a tím zeslabuje i charakter. Po roce 1840 a 1850 existovala v Americe různá reformní hnutí k podpoře zdraví, avšak v téže době vládla mezi americkým obyvatelstvem úžasná nevědomost a lhostejnost ve vztahu ke zdraví a hygieně. Právě v této době ukázal Bůh adventistům světícím sobotu svou péči o zdraví a blaho každého jedince. V letech 1844 až 48 obdržela Ellen Whiteová mnoho vidění, ale v žádném z nich nešlo o otázky zdraví. Až v prosinci roku 1848 jí bylo ukázáno, že zdraví škodí nejen tabák, ale také čaj a zrnková káva. Bylo to dlouho předtím, než lékařská věda dokázala souvislost mezi kouřením a vznikem smrtelných nemocí a než poukázala na nebezpečí nadměrného konzumování zrnkové kávy. Tehdy mnozí členové církve změnili podle jejich pokynů svůj životní styl.
V době po roce 1848 podával církevní časopis nadšeně zprávu o snaze některých vzdát se tabáku, čaje a kávy. V zimě roku 1854 informovala Ellen Whiteová o svém vidění, které bylo zaměřeno proti tučné stravě běžné v tehdejší době. Také učila lidi, jak mají pečovat o své zdraví, které jim dal Bůh. A to osobní čistotou a čistotou svého okolí. Město Otsego je vzdáleno od Battle Creek půl hodiny jízdy autem. Začátkem července 1863 cestovali James a Helen Whiteovi s několika přáteli do Otsega a přišli k tomuto domu, který tenkrát patřil Auronovi Hilliardovi. V pátek večer při rodinné pobožnosti se Helen Whiteová modlila za svého manžela, jehož zdraví bylo oslabeno. Byl také zmalomyslněn sborovými poměry v Battle Creek. Během modlitby dostala vidění, které se stalo významným bodem obratu pro církev adventistů sedmého dne a pro její poselství světu. Ellen Whiteová viděla, jakou roli se hrála masitá strava v tělesném i duchovním úpadku lidského pokolení od doby Adamovy. Vepřové maso bylo představeno jako zvláště nebezpečné, námitky však byly i proti jiným druhům masa. Ve vidění bylo také poukázáno na nebezpečné závislosti na alkoholických nápojích, koření a sladkostech. Tabák byl pranýřován jako jed, který je zvlášť oklamávající a zlý. Připomeňme si, že to bylo 100 let před oficiální státní zprávou o kouření a zdraví. O čaji a kávě Ellen Whiteová řekla, že mají podobný účinek jako tabák, jen v menší míře. Také jí bylo ukázáno, že je nezdravé jíst mnoho i dobrých pokrmů a mezi jídly nebo krátce před spaním. Pokud šlo o léčení nemocí, viděla hrozné následky prostředků oné doby. Arzenu, strychninu, kalomelu a jiných. Viděla, že toxické látky mohou způsobit i vrozené vady, což bylo také později skutečně vědecky potvrzeno. Bylo poukázáno na to, že pokud se lidé vzdají své nerozumné stravy, jejich život se změní. Vidění nejen opravilo bludy tehdejší medicíny, ale poskytlo rady ke zlepšení zdraví. Zdůrazňovalo důležitost častého pití vody, pravidelného pohybu ve volné přírodě, potřebu pustit do bytu čerstvý vzduch a sluneční světlo a denně se koupat. Dnes to jsou všeobecně známé věci. Avšak v roce 1860 to byly převratné novinky. Zpětný pohled do církevního písemnictví ukazuje, že ještě 6 let před tímto viděním polovina registrovaných zemřelých se nedožila ani 30 let. Životní styl bylo tehdy třeba změnit i v církvi. Ellen Whiteová později napsala i to, co se týkalo jí samé. Byla jsem udivena tím, co mi bylo ve vidění ukázáno. Mnohé věci byly v protikladu s mým názorem. Přesto však rozuměla souvislostem zdravotního poselství. Zdravotní reforma je odvětvím velkého díla, které má připravit lid na příchod Páně. Je mnoho biblických textů, které zdůrazňují důležitost tělesného a duševního zdraví. Je zajímavé, že i Pán Ježíš, když byl na této zemi, strávil víc času uzdravováním nemocných než kázáním. Apoštol Pavel vysvětloval věřícím v Korintu, že tělo je chrámem Ducha Svatého. Učil také sbor v Tesalonice, že víra v brzký příchod Ježíše zavazuje uchovat ve zdraví své tělo i ducha a být bez úhony pro příchod našeho Pána. Snadno poznáme, že koncepce Ellen Whiteové byla použita k podpoření biblického stanoviska, že totiž každý člověk je zodpovědný Bohu za své zdraví. A nakolik byla Ellen Whiteová ve změně životního stylu ovlivněna lidmi?
Ellen Whiteová prohlásila, že nečetla žádnou zdravotní literaturu ani neznala časopis doktora Jacksona Zákony života předtím, než obdržela vidění. Jelikož byla velmi zaneprázdněna, nezveřejnila vidění před rokem 1864. Teprve krátce poté, když pročítala zdravotní knihy a zdravotní časopisy, sama prohlásila. Byla jsem překvapena, když jsem zjistila takový soulad s tím, co jsem četla a tím, co mi ukázal pán. Pečlivě sebrala výňatky z těchto časopisů, které souvisely s tím, co jí bylo ukázáno. A roku 1865 je použila ve svých spisech. V letech po roce 1863 měla Ellen Whiteová nová vidění na téma zdraví. Tato vidění ovšem také někdy bránila v tom, aby podporovala názory, které někteří autoři zastávali, ale byly to názory nesprávné. Doktor Trell například úplně zakazoval sůl a cukr s odůvodněním, že sůl je minerální jed a cukr, že není vůbec výživný. Ellen Whiteová používala mírně obojí, ale varovala před jejich nadměrným užíváním. O soli napsala roku 1901. Podle světla, které mi dal Bůh, je sůl skutečně nepostradatelná pro krev. Nevím proč, z jakého důvodu. Toto poučení předávám tak, jak jsem je obdržela. Je zvláštní, že dřív než byl znám účinek cholesterolu, psala, že je třeba dávat přednost olivovému oleji před živočišnými tuky. Doporučovala vegetářskou stravu, doplňovanou trochou mléka a vajec dávno předtím, než věda přednosti tohoto jídelníčku potvrdila. Později bylo skutečně zjištěno, že vegetářská strava zvyšuje vytrvalost například u sportovců. Její výhrady vůči jemným potravinám a hojnému používání cukru byly dostatečně potvrzeny vědeckým výzkumem. A jak je to s procházkami, výlety a vůbec pobytem na čerstvém vzduchu? Jak je to s vodou, sluncem a odpočinkem? Toto všechno doporučovala. A dnes se tyto metody považují za naprosto přirozené. V době Ellen Whiteové se však proti tomu někteří stavěli. V protikladu k názoru lékařů její doby zdůrazňovala význam ducha při procesu uzdravení. Dnes psychosomatika potvrzuje, že při překonávání nemoci hraje duch životně důležitou roli. Vy se snad těmito radami nechcete vůbec řídit? V červnu 1982 byla vydána zpráva Americké akademie věd a Národní výzkumné rady s titulem Potraviny, výživa a rakovina. V závěru této zprávy se konstatuje, že určitou změnou stravy se dosáhne značného snížení rizika rakoviny. Tou změnou se rozumí hojné užívání ovoce, celého zrna a zeleniny a omezení tuků, cukru, soli a alkoholu. Kromě výzvy Ellen Whiteové k úplné abstinenci od alkoholických nápojů se tato zpráva v žádné důležité jednotlivosti nelíší od toho, co ona napsala před více než stoletím. A co jí vlastní zdraví? Když obdržela vidění v červnu 1863, byla slabá a bez sil, zmocňovaly se jí závratě. Celý život měla srdeční potíže a před rokem 1870 byla pětkrát ochrnutá. Sama sebe označovala jako velkého jedlíka masa, chléb neměla vůbec ráda. Přijela však boží poučení a po roce 1863 změnila úplně svůj životní styl a svůj jídelníček. Výsledkem toho bylo, že závratě a slabost zcela zmizely a její zdraví se začalo zlepšovat. Rok nebo dva předtím, než Ellen Whiteová zemřela ve věku 87 let, ji navštívil spisovatel a historik Arthur Spalding.
Po rodinné pobožnosti zde v salonku vyšla ven do haly a svižným, lehkým krokem přišla ke schodům. Arthur Spalding jí chtěl pomoci nahoru. Ona však řekla. O ne, děkuji. Já ještě mohu velmi dobře vyběhnout nahoru sama. Jsem ještě čilá jako mladé děvče. Jako mladé děvče? To jsem neměla říkat. Jako děvče jsem byla nemocná a slabá. Měla jsem špatné zdraví. Teď mě pán učinil silnou a zdravou. Teď se mi daří lépe. Mnohem lépe než tenkrát. Doktor Clive McKay, profesor výživy na Cornellově univerzitě v New Yorku, se na konci své dráhy seznámil se spisy Ellen Whiteové pojednávající o stravě a výživě. Tím, co se dozvěděl, byl velmi překvapen a zvláště ho zajímalo, z jakého zdroje čerpala informace. Tázel se, jak mohla žena bez teoretického vzdělání udílet taková naučení o zdraví, která předběhla její dobu. Zavrhl myšlenku, že by poznatky od někoho opsala. Jak vlastně mohla vědět, které nové pohledy použít a které zamítnout, když tehdy existovalo tolik protichůdných a zavádějících názorů, které byly většinou scestné nebo poplatné tehdejší léčebné praxi. Doktor McKay poznal, že Ellen byla obdivuhodná žena se znalostmi, které předběhly její dobu a byly prospěšné. Když doktor McKay pečlivě prostudoval její články o zdraví, konal v různých odborných kruzích přednášky podle koncepce Ellen Whiteové. Jsem překvapen správností jejího učení při pohledu na moderní vědu o výživě. Navzdory skutečnosti, že její díla byla tištěna dávno předtím, než se objevily moderní vědecké poznatky o výživě, nemáme dnes žádné lepší souborné dílo v této oblasti. V roce 1865 měla církev adventistů pouze asi 4000 členů, ačkoliv měla málo prostředků. Bylo jí roku 1863 ve vidění připomenuto, že má povinnost varovat druhé, pokud jde o zdraví. Jak to však měla církev provést? V srpnu 1865 se James White zhroutil potíhou odpovědnosti za církev. Jeho zdravotní stav byl velmi špatný. Jeho žena ho přivedla sem do Jacksonova domova na úpatí hory, Dansville, kde byl asi 3 měsíce ošetřován. Whiteovi měli příležitost prakticky poznat zásady zdravotní reformy a mohli mnohé věci vyzkoušet. Přesto však zjistili, že některé léčebné metody odporovaly Ježíšovu učení. Navíc obdrželi lékařskou radu, která by se byla v případě Jamesa Whitea stala osudnou. V prosinci se Ellen rozhodla, že vezme svého manžela z instituce v Dansville a tak cestovali do Rochesteru ve státě New York. Mnoho věřících se tehdy modlilo za uzdravení Jamesa Whitea. O Vánocích roku 1865 Bůh odpověděl zvláštním darem. Ellen Whiteová dostala vidění, ve kterém viděla, že by církev měla mít vlastní zdravotnické zařízení pro ty, kteří se chtějí učit, jak je možno zdravě žít a vyvarovat se nemocí. Následujícího roku byl zakoupen přestavěný starý dům na západ od Battle Creek ve státě Michigan. Bylo to průmyslové město s 5000 obyvateli. V září 1866 byl otevřen pod jménem Západní zdravotní reformní institut. Bylo to první lékařské zařízení církve adventistů 7. dne na světě. Oběžníky, které přinášely reklamu pro tento dům, prohlašovaly, že se tu nebudou používat žádné medikamenty. V úvahu přijdou přírodní prostředky jako voda, vzduch, slunce, teplo, strava, spánek, klid, zotavení a podobně. V otázce stravy bylo rozhodnuto používat přírodních pokrmů ovoce, obilniny a zelenina.
roku 1875 se k personálu institutu připojil doktor John Harvey Kellogg, který přišel teprve nedávno z lékařské nemocniční koleje Bellevue v New Yorku. Whiteovi ho povzbuzovali a při studiu medicíny finančně podporovali. Následujícího roku byl ve věku 24 let jmenován vedoucím lékařem institutu. Toto postavení zaujímal 67 let. Roku 1877 byl institut pojmenován Lékařské a chirurgické sanatorium v Battle Creek. Téhož roku Louis Pasteur přednesl Francouzské akademii věd svou teorii o bakteriích. Medicína se nacházela ve stádiu změn a doktor Kellogg měl v ní sehrát důležitou roli. Když se rozšířila velmi dobrá pověst sanatoria, byly budovy značně rozšířeny. Kolem roku 1885 to bylo největší zařízení toho druhu na světě. Koncem roku 1890 měl personál téměř 1000 osob. Kellogg byl všude znám jako administrátor, lékař, chirurg, autor, docent, vynálezce a výrobce poživatin. Stál na stupni nejnovějšího medicínského poznání, a to zvláště tím, že hodně četl, cestoval do Evropy a tak se učil od lékařů průkopníků. Byl autorem asi 50 knih s nákladem přes 1 000 000 exemplářů. Některé jeho knihy byly pokládány za první směrodatná vědecká díla, jaká v tomto oboru v Americe existovala. Založil lékařskou vysokou školu. Během svého života provedl 22 000 operací, z nichž poslední ve věku 88 let. Jeho operace byly tak dovedně provedeny, že se Kellogova jizva považovala za ochrannou značku. Pronesl více než 5 000 veřejných přednášek, jichž se zúčastnilo 100 000 Američanů. Oblečen v bílém, přednášel v sanatoriu o medicínském pokroku a zdravé životosprávě, o kterou se zasazoval. Vynalezl mnoho přístrojů k ošetřování nemocných, například tohoto mechanického koně. Prezident Coolidge ho používal v Bílém domě, a to pro každodenní cvičení. Některé z jeho vynálezů se ještě dnes ve světě používají. Tak je. Kellogg také vyvinul produkty zdravé výživy, například cornflakes, které změnily snídaně mnoha lidí. O strašném požáru, který roku 1902 zničil sanatorium, rozhodl se Kellogg všechno vybudovat ještě větší a lepší v protikladu k radě Ellen Whiteové a dalších odpovědných činitelů církve. Jeho sanatorium v Battle Creek ještě dnes stojí, patří však vládě Spojených států. Mnozí, kteří se přišli ke Kelloggovi léčit, obdivovali nádhernou sloupovou halu i velkolepý vchod. Ačkoliv později opustil církev, držel se stále jejich zdravotních zásad. Během více než 60 let jeho vedení sem přicházeli významní hosté, jako například průmyslník a finančník John Rockefeller mladší, spisovatel George Bernard Shaw, vynálezce Thomas Edison, ruský spisovatel Lev Nikolajevič Tolstoj, polární badatel Roald Amundsen, první žena, která letěla sama přes Atlantik, Emilie Earhartová a prezident William Howard Taft. Roku 1894 byl Kellogg tázán, jak bylo sanatorium v Battle Creek schopno se udržet v 5letém předstihu před ostatními lékařskými institucemi. Kellogg řekl, že když se naskytlo něco nového, on se toho hned chopil, jestliže to ovšem souhlasilo s názorem a směrnicí, kterou zastávala Ellen Whiteová. Kolem roku 1901 fungovalo 27 adventistických sanatorií a 31 ošetřoven, a to nejen ve Spojených státech, ale také ve Švýcarsku, Dánsku, Anglii, Německu, Jižní Africe, Indii, Mexiku, Austrálii, Novém Zélandu a na ostrovech Tichého oceánu. Ellen Whiteová žila od roku 1891 do roku 1900 v Austrálii.
V té době doporučovala zřízení ošetřoven v předměstí Sydney v Ashfieldu, které měly být nejdřív obsazeny dvěma ošetřovatelkami, vyškolenými v Battle Creek. Později byla tato instituce přemístěna do Summerhill, kde se z ní stalo lékařské a chirurgické sanatorium. V červenci 1899 se Ellen Whiteová přimlouvala za stavbu sanatoria mimo Sydney, odkud by se šířily duchovní hodnoty i pevné základy pro tělesné a duševní zdraví. O něco později téhož roku cestovala s jednou skupinou z Sornlight Station, severního předměstí, na křovinaté místo u Dog's Head Rock, aby si prohlédla 75 akrů pozemku na nejvýš položené místě v oblasti Sydney. V následujících letech tu bylo postaveno sanatorium se 100 lůžky. 1. ledna 1903 bylo oficiálně otevřeno. Roku 1973 bylo nahrazeno adventistickou nemocnicí v Sydney zařízením s 304 lůžky, které je vedeno podle moderních klinických principů a v duchu křesťanské péče. Ze svého domova v Kalifornii pak roku 1905 Ellen Whiteová psala a povzbuzovala ke stavbě dalších zdravotnických institucí v Austrálii, zvláště v blízkosti Melbourne. Ve Warburton, asi hodinu východně od Melbourne, byl roku 1910 otevřen malý zdravotní ústav. Ten se vyvinul v dobře fungující křesťanskou léčebnu s okamžitou pomocí, která však poskytuje také zdravotní, preventivní a rehabilitační program. Ellen Whiteová nabádala, aby se církev, zvlášť v Jižní Kalifornii, věnovala křesťanské péči o zdraví. V posledních 15 letech svého života bydlela Ellen Whiteová v tomto domě, v Elmshaven, v severní Kalifornii. V této době obdržela četná vidění týkající se práce církve. Roku 1902 jí Bůh ve vidění ukázal, že v Jižní Kalifornii je ještě neobydlený venkovský pozemek, který je vhodný pro zdravotnickou práci a je za velmi nízkou cenu. Brzy byl nabídnut ke koupi dvouposchodový dům v krásné krajině v Paradise Valley u San Diego. Fungoval jako léčebný ústav a stál vlastně 25 tisíc dolarů, ale kvůli nedostatku vody byl teď nabízen za 12 tisíc dolarů. Osmnáct měsíců se vyjednávalo, až v roce 1904 klesla cena na 4 tisíce dolarů, hluboko pod odhadní cenu, jak řekla Ellen Whiteová. Když byl ústav zakoupen, obdržel pomoc adventistického studnaře Salema Hamiltona. Bratr Hamilton? Sestro, dosáhli jsme hloubky 98 stop. Teď jsme v hloubce jako 10 poschodí. Mm-hmm. A nenašli jsme nic jiného než bahno a písek. Přeji si pán opravdu, abychom to místo koupili? Já to vím přesně, bratře Hamiltone. Třikrát mi bylo ve vidění ukázáno, že máme ten objekt koupit. Myslím, že mi tohle stačí. Pán by nám nedal slona, aniž by se postaral o pitnou vodu pro něj. Nemám pravdu? Mhm. Salem Hamilton pokračoval ve své práci a po hodině zaslechl podzemí šumění. Brzy začala prosakovat voda a v noci stoupla na 18 stop, což je téměř 6 metrů. Zásoba vody pro sanatorium byla zajištěna. Nemocnice Paradise Valley, neboli v Rajském údolí, patří dodnes adventistům 7. dne a je veřejnosti stále k dispozici. V dubnu 1904 Ellen Whiteová doporučovala, aby se blízko Los Angeles v krásném venkovském prostředí zřídil léčebný ústav. V Glendale v předměstí Los Angeles byl církvi nabízen dvouposchodový dům s 5 akry pozemku za 26 tisíc dolarů, jehož původní cena byla 50 tisíc dolarů. Roku 1904 její církev koupila za cenu 12 tisíc dolarů.
Po koupi se Ellen Whiteová obrátila na ředitele se slovy. Těm, kteří přicházejí k ošetření, by měla být poskytována duchovní i tělesná pomoc. Tato slova jsou ještě dnes motem instituce. Avšak v Jižní Kalifornii měl být zřízen ještě třetí léčebný ústav. Asi v říjnu 1901 viděla Ellen Whiteová ve vidění obydlenou budovu v blízkosti Los Angeles, v jejímž okolí byly ovocné stromy. Toto vidění bylo tak působivé, že se domnívala, že je na tom pozemku, hovoří s lidmi a sama tam i bydlí. Popis místa se nehodil na Paradise Valley ani na Glendale. Roku 1904 se nabízelo ke koupi 76 akrů u Redlands. Jméno tohoto místa bylo Loma Linda, neboli Krásný vrch. K tomu patřily velké zahrady, ovocné sady, krásné trávníky, mnoho krásných stromů, cesty pro vozidla a betonové chodníčky. Pod budovami na Krásném vrchu byl tříposchodový hotel s 64 pokoji, které byly vybaveny elektřinou, parním topením a dostatkem pitné vody. Původní cena byla 150 tisíc dolarů. Konečná cena činila 38 tisíc dolarů. 12. června 1905 přišla Ellen Whiteová poprvé do Loma Lindy. Když jí prováděli touto budovou a pozemky, opakovaně říkala, že viděla toto místo před 4 roky ve vidění. Koupě tohoto léčebného ústavu s patřičným vybavením je jedním z nejkrásnějších darů, které nám pán dal. Loma Linda se stala důležitým výchovným střediskem. Zde měla být zřízena škola pro vzdělávání misionářů lékařů. Tento projekt měl mít přednost před vším ostatním. Zakladatelé měli málo peněz, za to však měli velkou víru. Víru v Boha a jeho moc dát lidem zdraví a nemocným poskytnout naději. Dnes je Univerzita Loma Linda považována za jednu z největších lékařských fakult na západě USA a je na špičce lékařského vybavení a výzkumu. Tento protonový akcelerátor, který byl vyvinut k léčení rakoviny, je vůbec prvním modelem toho druhu. Spolu se stovkami adventistických léčebných institucí na celém světě chce klinika Loma Linda léčit muže a ženy nejen po tělesné stránce, ale duchem křesťanské účasti a nesobeckou službou poskytnout pomoc, přivést lidi blíž k Bohu a připravit je na brzký příchod Kristův. Toto úsilí se projevuje jedinečným zdravotním programem Církve adventistů 7. dne, který byl zjeven prostřednictvím prorockého daru Ellen Whiteové. Cíl tohoto díla je daleko vyšší než jen zaměření se na vegetariánskou stravu nebo vystříhání se tabáku a alkoholu. Nejde jen o uzdravení z nemocí, ale také o předcházení nemocem. Příklad i pohnutka jsou obsaženy v nekonečné lásce Ježíše, toho božího Samaritána, který přišel do našeho světa bolestí, strastí a smrti, aby způsobil uzdravení tělesné, duševní i duchovní. Dnes nás Ježíš prosí, abychom následovali jeho příkladu.